Tentokrát si ukážeme, jak navrátit kouzlo terase ošetřené královským olejem. To v případě, že se vám po čase terasa jeví jako opotřebená. Ano, i tyto prémiové terasy z Norska zkrátka občas zaslouží trochu péče. Ale nebojte, budete k tomu potřebovat jen pár kousků nářadí. Především smeták na očištění, originální olej z Norska, váleček nebo štětec a k tomu drobné příslušenství na promíchání oleje. Na údržbu je ideální teplé a slunečné počasí. Nejvhodnější je letní období a teploty nad 30 stupňů Celsia. Nejprve je nutné povrch zamést, případně ji dočistit proudem vody a nechat uschnout. Před aplikací oleje na čistý a suchý povrch je ovšem potřeba obsah plechovky řádně promíchat. U větších ploch poté doporučujeme nanášení válečkem, u menších ploch a okrajů skvěle poslouží štětec. Je důležité olej rovnoměrně roztírat, nevrstvit a zajistit, aby byl nanesen na celý povrch terasových prken, včetně drážek a spár. Během natírání má olej lesklý vzhled, který po absorbování a zaschnutí zmatní. Tak je to v pořádku. Jak vidíte, oživená terasa má znovu krásný sytý vzhled, rozdíl ošetřených a neošetřených ploch je nepřehlédnutelný. Více o oleji i o královsky ošetřených terasách a dalších produktech najdete na www.impregnacesobislav.cz. Vše si můžete pohodlně pořídit přímo na e-shopu.